Ahoj, je 23. ledna a toto je 33. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Tohle byl opravdu zvláštní týden. Prošel jsem si několik projektů, kterým bych se rád letos věnoval. Ověřil si částečně jejich potenciál z pohledu pasivního příjmu, pomalu jsem dával dohromady podklady k daním za minulý rok a ve volných chvílích jsem se naučil pár dalších postupů s programem na střih videa. Výhoda práce na volné noze je, že si člověk může uzpůsobit plány podle aktuální potřeby a účastnit se třeba zajímavých networkingových akcí, nebo si třeba vyzkoušet něco zajímavého, co se právě objevilo. Já jsem se od středy nakonec věnoval nenadálým rodilým událostem, až mě dohnala kumulovaná únava. Tak snad tento týden už bude zase normální. Chystám se opět na práci pro klienta a když se podaří, tak bych se rád pustil do přehledu chystaných produktů a doplnil k ním základní informace. Tentokrát je to takhle z rychlíku. Děkuju, že mě sledujete, buďte zdraví, držte se a ahoj!